točí, já se s ním jdu popovídat. No, dobrý den. Tak kdo to vláká? Dobrý den, já se s váma popovídám. No to pojďte. My moc nechceme, my vás nemáme rádi. Vidíte, a to je právě ta demokracie, že když někoho nemáte rádi, tak si ale, s ním jdete popovídat. A proto já jsem za váma přišel. Ale nezlobte se, já vás mám rád, já vás neznám. Vy děláte takovou demokracii, která platí jenom pro vás. Já platí i pro vás, ne, protože z 10 cm na mě můžete mluvit. Kupujete si policii, kupujete si mocenské složky. No, možná by nás policajti by vám řekli, že si kupují málo. Ne, nás, teda, no. Ano, kupujete si je málo. Nás důchodce necháváte, my jsme vybudovali tuhle zem. Podívejte se po mně, zůstaly postavený kompresorové stanice po celém Československu. Co zůstane po vás? Spálená zem. Vůbec ne. Jak to, že ne? Vůbec já vám dám svých 18 tisíc, od příštího roku mi chcete přidat 280 korun. Já mám rodiče, vy chcete si s ní prdel, já mám rodiče důchodce a vím, jak důchodci v téhle zemi žijou samozřejmě. Dobře. Mám rodiče důchodce. Ale vy máte z čeho jim pomoct? Jak žijou ty důchodci, pane Rakušan? Jak žijou? Jak žijou? No nemají tu dobu úplně jednoduchou, protože tu dobu teď nemá jednoduchou. A vy jste jim dali peníze vůbec ještě. Vůbec ne. Ty platy rostou. Kůru, pane Rakušan. Valorizace důchodu. Je pravda, že valorizace důchodu pokračují? Je to pravda? Zarazili jsme to. Ano, pokračují. Ale už o tisíc korun na důchod se zase mají málo stejně. Proč jste nám je sebrali? A sami jste si těch 10% přidali. My jsme na důchody naopak přidali. Nikomu jsme peníze nevzali. Z důchodů jsme nikomu nevzali. No nevzali, důchody ale nevzali jste jim nevzali. No tak, ale říkajme ty věci. Jak jsme měli? Pokud zdědíte to, že tenhle stát nemá peníze. Já se vás teda zeptám. Vy jste si jako politici přidali v lednu každej minimálně 15, 20 i více tisíc. To není pravda. Není. A kolik jste si přidali? A důchodcům jste za 4 měsíce vzali jejich valorizaci. Proč teda jste si ty peníze nevzali vy na zpátky taky? Proč jste to neudělali? My jsme nevzali, mimochodem platy jsou zmražený, my jsme se nepřidávali. A pokud se podíváte na to, tak jsme důchodcům přidávali. Ale pokud, a teďka jestli mě necháte domluvit, pokud je tady země, kdy zdědíte absolutně rekordní zadlužení. Nemůžeme tuhle tu zemi zadlužovat dál a dál, protože ano, důchodcům přidáváme, ale jsou tady ještě děti, který taky chtějí mít nějakou budoucnost. Pakt, aby ty děti měly budoucnost. To vůbec není pravda. Pane Rakušan, to vůbec není pravda, ten migrační pakt ještě stále neplatí. Vláda, a my musíme najít evropské řešení, aby se sem ty migranti právě nedostávali. Nezlobte to je se, právě pane Rakušan, já jsem, než jsem šel do penze, tak jsem dělal na úřadu práce. Tak, jak se chováte k našim lidem, je neskutečný. A jak? Přijde tam samoživitelka, maminka a nedostane nic jiného, než pro co si přijde. V poledne, v pondělí a ve středu, když byly úřední dny, se v poledne zavřelo, přivezli se migranti s tlumočníkama, s právníkama a odcházeli s plnou palbou. Migranti nejsou ne, aby v našem úřední dávkovým systému, jsou mimo ten systém. 117 tisíc Ukrajinců pracuje a do státního rozpočtu odvedli v této době odvedli 11 miliard korun na odvody. Tak já jsem absolutně pyšnej na to, že víc jak 70% lidí v téhle zemi nějakým způsobem pomohlo. Já u sebe jsem měl ukrajinskou maminku, měl jsem u sebe ukrajinskou dceru a viděl jsem ten jejich příběh. Ani korunu jsem se nedal, protože to nemám. Mě tady policie zná už od roku 2010, 2014, kde jste byli, když vraždili Doněcko, Luhansko a když upalovali v Oděse lidi k orbodáře. 16 tisíc mrtvých, to vám bylo jedno. Teď se můžete z Ukrajiny posrat? Ne, vůbec ne, vůbec ne. Tady jde. Já jsem posílal v roce 2014 humanitární pomoc. Dneska jsem jako, ne, já jsem jako terorista u vás jedinej. Na ministerstvu vnitra. Vy posíláte bomby a jste ty hrdinové. Srovnejte si to v hlavě. Jak to, že mě zastavujou na dálnici, pane Matějka, vaše vozidlo nebo uživatel páchající trestnou činnost na České republice? Já neumím říct, proč vás zastaví ty policie, ale tyhle pánové z policie, co tady jsou profesionálové. A oni vědí, koho a proč by zastavujou. Ještě dostatek, proč tak, jak jsem vám říkal, příběhy Ukrajinky, která by dělala svou koflandu. Proč mi pobírá ten plat, že by pobírala v německém koflandu? A tím by odváděla daně do České republiky. Ať je to Česká nebo Ukrajina. To je jedno, zaměstnanec koflandu nebo jakýhokoliv na národní společnosti, která tady je. Proč mi pobírá? Ekonomiky je samozřejmě ještě furt rozdílnej. Ale takovej, takže oni tam mají průměrný plat nějakých 110 tisíc a u nás 18.
a dělají tu samou práci. Tak nevím, jestli mají 110 tisíc na přepočet v německém Kauflandu. Ano, mají ještě víc. To si nejsem úplně jistý, ale tak ten výkon té ekonomiky je rozdílnej. Ve všech platových profesích, tak co jste udělali vaše vláda pro to, aby ta ekonomika se zvedla? Víte co, přestaneme tuhle zemi zadlužovat, to je ono. Vy zadlužujete dál, když si bár, dál si berete od Evropské unie, od Evropské unie si berete další půjčky, kterým bude muset někdo splácet. To jsou půjčky na konkrétní investice na to, aby se tahle země rozvíjela. Půjčky, které se budou muset vrátit. Ale aby se tahle země infrastrukturně rozvíjela. A ta půjčka je poměrně malá, ta nějaká velká, o který se bude muset zaplatit. No ano, ale to bude klesáme, pokud se podíváte na výdaje no. státního deficit, než byl těch předchozích. Neplaťte solární barony, neplaťte solární barony, neplaťte, zastavte vyrovnání církve, kde se dávají miliardy. No, ano, zastavte to vyrovnání. Pokud komunisti počíte něco ukradli a lidem se to vrátilo, tak je to absolutně v pořádku, ne? Ale to není to není správný princip. Kolik ano, teď nevím, ale kolik jenom ano vybralo milionů a miliard na covid, který se vy potom vakcíny se kupujou, musí se koupit. A pak se likvidují. Pak se likvidují. Takže miliardy se počou někam, kde se koupí vakcíny. Bukuje se ty vakcíny. Ale zase na druhou stranu je asi dobrý mít nakoupený vakcíny. A když nemáme léky pro děti. Já totiž věřím tomu, že ten covid léky existuje. Té, tomu vy jste taky mnohokrát nevěřili. My tomu taky věříme. Ale proč? Ale proč? Já tomu věřím. Ale proč to nemáme jako Švédsko, který z toho vyšlo úplně parádně. Jiný země. Proč Česká republika je nejvíc? Jo, já si myslím, že v tom covidu se udělala spousta chyb. To máte pravdu. Ano, v tom covidu se udělala spousta chyb. Určitě. Ten covid. Vyšetřujte, nedělejte komise na dezinformace a vyšetřujte tady ty covidový dotace. Víte, ale já když poslouchám tu debatu, tak je potřeba šířit to, že prostě občas jsou v tom éteru i nějaký lži a je potřeba se o tom taky trochu bavit, takhle z očí do očí, nechat se domluvit a nekřičet o sebe. Některé ty dezinformace, které jste nám dávali, že jsou dezinformace, tak dneska jsou pravdou. A to mě štve, že vy tohle nejste schopný přijmout. Proč dlužíme za ukrajinský dluh? Můžete mi to říct? Nemůže. Proč jsme se zavázali, že dlužíme za ukrajinský dluh? Za ukrajinský dluh? Jak jsme se zavázali? Děkuji. A nemáme? My pomáháme Ukrajině tím způsobem, do posledního halíře, ale ale víte, proč jim pomáháme? Víte, proč jim pomáháme? Protože je Putin diktátor, který napadnul. Víte to? Dobře. To je to Rusko, který tady... Vy se tomu smějete? Vy se smějete tomu, že tam umírají lidi? Vy se smějete tomu, že vy bombardovali Kyjev? Na Doněcku, na Luhansku. Ale ty lidi tam umírají už v roce 2014, pane Rokuša. Za to špatně. Od roku 2014. Tam byla válka, tam se bombardovalo. Tam se bombardovalo. Tam se střílelo. Pane Rokuša, Podívejte se na tu pravdu, ta pravda není na vaší straně. A není opravdu... Pravda je, že Putin je diktátor, který vede válku. Dobře, represivní diktátor. Ano, ano. A je to válka. Vy podáte teda trestní oznámení na Nixna. To nejsou váleční zločiny. Já nepodávám na někoho trestní oznámení, já pomáhám lidem, kteří tady na území České republiky jsou. Ale ne občanům České republiky. Že jsme si 17. listopadu. Já už budu muset běžet, ale jsem strašně rád, že 17. listopadu jsme ukázali jednu věc, že ta demokracie tady je a vy můžete na ministra vnitra bavit se s 10 centimetrů. Mějte se hezky, nashledanou. Děkuji. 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 Děkuji.
Tak Pavle, jaký k tomu máš komentář? Já k tomu, lidičky, já vás zdravím, asi se nemusím představovat, Pavel Matějka, ale lidi, to, co jste slyšeli nebo viděli, tak je doopravdy, to je snad výběr toho nejhoršího, co pan Rakušan tady mohl říct, protože aby, když máme na Hradě největší svini bolševickou, jaká mohla být, vyznamenáváme vrahy a podobný, jako bratři Mašínové, a dáváme jim honosný tituly, nezlobte se na mě. Podívejte se, ten národ český začíná být čím dál blbější a říkám to s plnou odpovědností, můžete si mě vyhodit, nebo mě je to úplně uprdele už s odpuštěním. Protože tady vám hodí kost Izrael, Palestina a zase ta soudržnost je v prdeli. Mně je úplně jedno, co se děje v Palestíně, v Izraeli, dokud my nebudeme mít v pořádku svoji vlastní zem. Naše zem je v prvním řadě a ten, kdo se o ní nestará, je pro mě vlastizrádce. To, co řekl pan Fiala, že budeme podporovat Ukrajinu do posledního halíře, mě by zajímalo, jestli do jeho halíře, anebo do mýho halíře, našeho halíře. Ne, nejdřív musí být postaráno o naše lidi, o samoživitelky, o mladé rodiny a potom se můžeme starat o jiný státy. Mějte se hezky. Pozdravujte. Ahoj. Ty jsi měl interview s Rakušanem, řekni něco zajímavého. Tak já jsem se pana Rakušana tady zeptal, protože nikdo jiný nenašel odvahu tady, tak jsem se zeptal, že na jednu stranu tady jsem si všimnul, jaké jsou propalestinské demonstrace, tak byla je stíhaná holka, která se vzala Olympic 1972 celá asi správně a na druhou stranu jsem tady jako fotograf demonstrací viděl, tuším, že loni nebo tenhle rok na jaře vlád na Václaváku vlajky pravýho sektoru a jednoznačnou symboliku vlčího háku, která je na batalionu Azov a tak jsem se ho na to zeptal na tenhle dvojí metr, aby mi na to odpověděl, to je všechno, já mám dobrou náladu. Odpověděl co, prosím tě? Odpověděl mi, že to není na něm, že je to na extremistickém oddělení, který tohle posuzuje. Zdravím, Raptor. Ahoj. Nechtěj vědět. Jo. No teď zrovna dostal Rakušan otázku kvůli Azovu a říkal, že to není jeho parketa, že to má nějaký jiný oddělení. No teďkon jsem právě říkal, že je smutný, že pan Rakušan ani neví, že tady ten nacistický výkvět se posiluje. Jo, pan Schwarzenberg, ať buď mu země lehká, ale nezlobte se na mě, podívejte se na mý fotky z roku 2014, když pan Bursík, Štětina, Kocáb a samozřejmě pan Schwarzenberg chodili podporovat Azov. Chodili podporovat, hajlovalo se tam. To nikoho dneska nezajímá. A já, jelikož jsem tam posílal humanitární pomoc, tak já jsem terorista. Ty v Doněcku, Luhansku, 16 tisíc mrtvých, to nikoho taky nezajímá v roce 2014. Kde byli? Proč se proti tomu nepostavili tak, jako se perou tekon za Ukrajinu? Lidičky, mějte se hezky, jdu se trošku uklidit, nebo to se mnou šlehne. Díky moc, opatrujte se. No, já jsem učitel. Já jsem učitel, učil jsem do roku 86. Paní Busková v roce 2002 zrušila osnovy. Teď jsou osnovy na každé škole samostatné, tak jak si je stanoví. To je něco neskutečného, hloupost. Pane Matějka, když se setkávám na besedách s mladýma studentama, asi ve věku vašem, vy jste se zbytečně moc učili. Já říkám, víte, jaký je rozdíl mezi náma? My jsme měli kvalitní výuku. My jsme měli kvalitní výuku, ale nás učej, aby jsme se uměli orientovat a uměli si všechno najít. A to je velký problém. Já budu taková svině, že vám vypnu proud a jste prdeli, já to mám všechno. Historie, tradice, to je to, co vás dneska neučej.
a na čem máte být hrdý, když neznáte svoji tradice, svoji historii. Já znám naši historii jako České republiky. Celou 1415. 6.7. Pálení mistra Jana Husa. Skvělý. 1620. Bitva na Bílý hoře. Skvělý. 1621. Teď nevím. Poprva českých pánů. Jo, ale 27. Ale je to hezký, že aspoň vy se v tady tom orientujete, protože mě to vadí, jo, že tohle je pomalu výjímáno a měněná historie. Tak jako jste slyšeli ty konrada Rakušana. Nezlobte se, ta válka nezačala v únoru loňského roku. Ta začala v roku 2014, když pan... Jak se jmenoval? Můžu dát dárek jenom. Pane, já se omlouvám, já jsem děl, dneska jsem tady měl trošku dostačku s panem ministrem Rakušanem. A chtěl jsem vám dát takovej dárek vlastně na usmířenou všech ode mě. A je to takovej, je to šampon Václava Havla? Ne, hele, s tím bych si neutřel ani prdel. S panem Václavem Havlem a podobnýma si jděte umejt hlavu sám, jo? Ale protože já bych tenhle šampon nepoužil ani na prdel. A tam je, to je šampon i kondicioner v jednom. Ne, nechci, děkuju. Takže my tak máme, na v jižních Čechách máme u nás úplně super školu. A tam si myslím, oni mají taky sami jako svoje oslovy. A já si myslím, že to je ale nevadí vám to, že kdybyste se přestěhoval, tak nebude úplně ztratit kontext svůj. Ale zrovna tak se to týká kantorů. Nebojte, pojďte. Děkuji. Muži. To nemám zapálen. Já vím. Jdeme. Koho, Petra? Ještě ne, on si tady tady Pavlíku, pojď. Já vás. Pardon, dovolení. Ale tady máš Pavle. Ježiš, pardon. Pardon, tady máme paní. No. Ty váho. Je. Vlastně zrada se trestá nepromí. Já bych se strašně chtěla nechodit, já ji obdivuju. Markovi Pekarovou. Ty vole, ta válka si vidím, jak se tam... Ona mi podívala, že ti nemáš neuží kortičku. No jo, jde to. Tam můžu nebo má se jim dostat. Stavili si pod, první je. Jsou co chceš, Pavle, svetr? No, hele, já myslel, že ta fronta je tady, že se vydávají svetry a prej ne, ty vláho. Tak já blbec stávám, já nevím, 7 hodin, abych si přišel pro svetr od paní Pekarový. Ale skladnice tady je se svetrem. No jo, fronta jako kráva, ale svetry došly prej, no, tak já nevím. Asi si budu muset dokoupit uhlí, ale nevím za co, když mám 18 000 důchod, po příští rok mi chtějí přidat ne 360, jak plánujou, to je průměr. Takže když jsem se podíval na kalkulačku, jak mě přidají 280 korun. Lidi, ať si to z odpuštění strčejí do prdele, těch 280 korun. Mě zvedli nájem o 2800,
To bych potřeboval, aby mi to dorovnali. Já nebudu, když jsem 43 let dělal poctivě pro tady ten stát frontu někde na úřadu práce, abych si žebral o nějaký příspěch na bydlení do hamba, prdele. Hamba, tady ty vládě, hamba. Pojď to říct paní Pekarový. No. Pojď ještě blíž. Jsi mě nepodpořil, když jsem tady zval. Čau, ahoj, ahoj. Poplivali naší zemi. Podívej se, izraelská, ukrajinská vlajka. Jsme kolonie. Kolonie zločineckých zemí. Ahoj. Ahoj. Určitě. To je jenom vaše tlesko. To máte pro vás tady jako znáte to. Ne, ale chováme se tady slušně. Ne. Ano. Ne. My říkáme pravdu. Tady něco o koloních a podobně, prostě názor, o prdelích, jo. Tak jako běžte někam jinam. Tohle je fakt pětní místo. Je. A to, co tady dělají tady ty vlastní zrádci? My nemáme možnost. Tady těm lidem. Zrádci, jste blázen. Paní, my nemáme jinou možnost tady ty lidi nějak potkat. Jenom tady na těch místech. Když si napíšeme, zavoláme, oni s námi nemluví. Tady jim můžeme říct svůj názor. Bohužel. Díky. A jaký názor? Jsou vlastní zrádci, to je názor. Jsou? To je nadávka. Jako... Vlastní zrádci je názor. Ne, by to byla nadávka. Tak je to nadávka, no. Ale je to pravda. Jsou vlastní zrádci. A byl jste za Zemanem vlastní zrádce? Nebyl jsem za Zemanem. Proč ne? To byl vlastní zrádce. Tak jsem měl vlastní zrádce a Petr Pavel, který čtyřikrát přísahá jednou československý lidový armádě. Jak to? Tak jděte. Tohle je pětní místo. Ano, právě proto. A tady nemají co tady ty šmejdi dělat. Nezlobte se na mě. Já jsem v 89. nebojoval za to, aby mi seděl na hradě zase další bolševik do prdele. A nyní by to byl bolševik, tak je to pětní místo. Jestli tomu rozumíte, co říkám, že to je pětní místo, tak prosím se uklidněte. Bojovali jsme proti komunismu a dneska je máme, kde, kam se podívám. To byl zlatý systém. Zlatý systém. Takže Pavle, kam odcházíme? Já neodcházím nikam. Teď jdeme na kávu, jdu si trošku adrenalin sundat. Jo, a lidi, když ho může tu prdel zvednout, i když nemocnou prdel dneska, tak mě sere. Promiňte mi to, ale nebudu zprostej, ale štve mě, že Matějka invalida tu prdel může zvednout a zdraví lidi prostě ne. Já si říkám, kdo s tím někdy něco udělá. Až si lidi uvědomí, že tím někým je každý jeden sám z nás. A já bych byl rád, aby ten národ konečně procitnul, zapomněl na žabomyší války, zapomněl na to, co nás rozděluje, ale aby všichni si uvědomili, co nás spojuje, že to je budoucnost, historie, tradice téhle země. Nebudu strkat prdel, ta hlavu do prdele, ani do ruský prdele, ani do americký. Já jsem Českoslovák, já jsem Čech, jsem Slovan, jsem na to hrdej. A přál bych si, aby jsme táhli všichni za jeden pro vás. Ne, aby jsme hledali, proč to nejde, ale aby jsme našli tu cestu společnou. Vyprdněte se na to, podívejte se, jak s náma manipulujou. Oni nám hodí kost Palestiny, Izraele a v tu ránu rárod, i když jsme byli bratři, najednou spojení, najednou se rozdělujeme. Lidi, dokud nebudeme mít, tak jako já, na prvním místě osud a budoucnost naší krásné země, nikam se nepohne. Já vás prosím, vyprdněte se na ty žabovější války a táhněme konečně za jeden pro vás. Nesázím na demisi. Demise nic neřeší v této situaci. Protože Petr Pavel tu demisi může přijmout a může nechat dovládnout vládu do demise
stávající, anebo ji přijme s tím, že nastolí vládu odborníků, a to bych si vůbec nepřál, protože v Turánu tam zmizí jakákoliv opozice a budou tam jenom kamarádi kamarádů stávající vlády. A to si nepřejte, co to bude za smysl. Tady, dokud se nezmění systém, a ten se nezmění sám od sebe, já vás lidi prosím, zvedněte tu prdel a pojďte mě podpořit v tomhle jednotným. Já nechci demisi vlády, já chci změnu systému. Opatrujte se, mějte se hezky. Hlavně se nemějte líp než já to nemám rád. Mějte se hezky. Děkuji, Pavle. Ještě se jdu podívat do davu. Je to katastrofa. 34 let zlodějiny, podvodů. Český vlastenci mají zákaz podílet se na řízení moci. Zákaz pravdy. Je to jenom lež. Poklonkování teroristickým Spojeným státům, mluví se o lidských právech, podporovaly se vraždy v Iráku, tenhle režim podporoval vraždu 500 tisíc lidí. Z jakých zdrojů jste vycházel? 300 tisíc lidí zabil v Afghánistánu a žvaní o lidských právech. 200 tisíc bezdomovců tady je. Je něco, co byste aplikoval tedy, jak tady je právě z toho minulého režimu? Co by se vám líbilo v současné době? Na minulém režimu bylo několik úžasných věcí. První úžasná věc byla, že tady nevládla parazitní vykořisťovatelská vrstva, která nám ukradla veškerý majetek a terorizuje nás ekonomicky. Nemáme práci, máme práci jako sluhové, případně kolaboranti tohle režimu. Druhá výborná věc socialismu, zdravotnictví, perfektní zdravotní systém. Já ti něco řeknu, ty Magore, víš, do jaký chodíš poliklinik? Těch, co postavili komunisti, ty dnešní zloději postavili herny, si neukradli nic, ty kdyby to nebyli komunisti, tak tady ani nežiješ. Oběti komunismu a vězni političtí. Političtí vězni jsou tady, moment, já se k tomu vrátím, političtí vězni jsou tady taky, chtěl bych říct, že je potřeba žádat svobodu od Tomáše Čermáka a Patrika Tušla, který byli zavřený na 5 let za to, že si dovolili něco říct na internet. A teď vám řeknu něco, tak podívejte se, o obětech komunismu se můžeme bavit, až se budeme bavit o obětech tohoto režimu. Ale já vám na to odpovím. Můžeme se bavit o obětech komunismu, až se budeme bavit o všech těch lidech, který tenhle režim a tupci, který ho podporují, poslal do ulici. Támhle ten na mě ukazuje. A já se vám vrátím ještě k tomu komunistům. Já bych chtěl říct, že já jsem tady byl na Národní třídě taky 17. listopadu a tehdy jsem věřil ve svobodu slova. Byl jsem výborně a byl jsem úplně blbej, když jsem viděl, jaký zločinci se ujali vlády. Úplně blbej. Z jakého zdroje vycházíte, když také mluvíte o politických věcech? Už na vás čeká policie, že až domluvíte. Z jakého zdroje vycházíte, vážně otázka? Z jakého zdroje vycházíte? Já jsem se ptal, jestli se mnou přijdou. Ne, ani první, já jsem podíval, že ještě nějaká otázka. No, je to vidět. Polepšovně. Ještě něco? Výborně. Partner, povídejte. Ještě jedna otázka. Z jakého zdroje vycházíte, když hovoríte o politických věcích? Mickey Mouse mi to píše. Takže děkuju. Ještě nějaké otázky inteligentní. Tím je to jasné. Z jakého zdroje vycházím, když říkám, že nám tu v Čechách nic nepatří? Jděte se podívat od téhle zemi, vy tady nežijete. Já tady žiju. Vážně. Já jsem se tu narodil já taky. A jsem šťastný důchodce. A já znám nešťastný důchodce. A já znám důchodce, který nemají co jíst. To je víte co? Jděte se podívat na lavák. Tam máte ty blahobytý lidi. Každý je strůjcem svýho života, pane. Víte, co ten pauzel začít a vy tady hlásáte takový pičoviny. Přečtěte si analýzu 17. listopadu Miroslava Dolejšího. Je to politický vězněn, který přes 10 let strávil
který mě bylo 21. Váka, takhle, jak tam otevíral ten kožich. A ty se přečněte si, já jsem... Ty pusíku jeden. Já jsem tam byl taky. Byl jsem tam taky. Jste zlí lidi. Vy jste zlí lidi, kteří si nevážejí svobody. Jste zlí, hloupí lidi. Běžte do Ruska a tam se posadete strachy. Tam lidi žijou v bídě a ve strachu. Americký výši, líbejte jí prdele. Amerika vždycky Evropě pomáhala. Všechny války vznikly v Evropě a v Asii. Tak se potřebují na hloupé. Poslouchejte, ztratili jsme svoji nás. Jste zlej člověk. Já jsem tady v Čechách doma. Vy se odstěhujte třeba jinam. Když jste nespokojený, do prdele někde. Jsem nespokojený, ale tady zbojuju za něco správně. Nebojujete, vy štvete lidi, štvete a nasíráte lidi. Ne, vy štvete a nasíráte mě, pane. Vy jste pohůnek Putina, nic jiného. Vy štvete a nasíráte mě, pane. Můžu se vás zeptat? Koho byste to řekl? Jak mluvíte vy se mnou, vy? Jděte do polepšovny. Řekněte, koho byste si tady představili. Koho byste si představoval ve vládě nebo vůbec? Koho byste si představoval? Já vám něco řeknu. Já vám něco řeknu. Vy jste proti čemu? Komunisti, kteří tady vládli do roku 89, byli svatý proti té lůze, která tady vládne teď. Tak mi řekněte, vysvětlete mi, koho byste si přál ve vládě? Vy, osobně. Z dnešních politiků nikoho, co tam jsou. Musel bych vybrat z lidí. Řekněte mi, musel bych vybírat z lidí, který znám. Mě to nezajímá, tyhle ty vaše keci. Řekněte mi, koho. A to není o člověku, to je o systému. Jo. To je o systému. Aha. O tolkářsko-parazitní systém, který je teď dneska, musí být nahrazený. To není o lidech. Řekněte mi. To není, jestli máte Marti nebo Pavel. To je o systému. Máte aspoň nějakou... Otrokářský systém je tady. Máte nějakou představu? Mám pár lidí, který znám, jsou poctiví. Když se vás zeptám, koho volíte, tak mi neodpovíte. No nechodím k volbám, pro boha, teď to je šaškárna. No tak to je ale vaše chyba. Ale jaká chyba, teď no. To nejsou žádný volby, je šaškárna. A jak to chcete změnit, když jsou demokratické volby, nejsou? Ne, vůbec, to nejsou volby, je šaškárna. Právě. Všechny strany zastupují to samý okupaci. Média jsou v jedněch rukou okupanta. Jsme nejste, okupovaná země. Nejste od Reicha? Ne, nejsem. To je divný, ne. Nebo já jsem z Marzu. To jsou ty samý řeči. Přičel jsem z Marzu a nepoznávám teď do mě naši Českou. Tak to asi nevím, proč vás tady někdo poslouchá. Tak to mě neposlouchej. To jsou vaše odpovědi. Já jsem. To řekl tamhle ty ženské. Dáme to řekl. Ona mě nebude.